přátelé, já vás zdravím. Tak jsem v hospodě u Michálků a tohle to jídlo se jmenuje skřivan. Tak. Myslím, že maso ochutnám potom, až budu mít obě ruce k dispozici. Teďka zkusím trošku omáčky. Tak omáčka je výborná. Jinak je tam špenát, knedlíky a docela velký kus masa. Takže přátelé, já jdu jíst. A já si myslím, že tady prostě dobře vařej. Jo, já už jsem tady byl asi před 2 rokama. Taky jsem se tady dobře najel. Takže hospoda u Michálku, jo. Můžu jenom doporučit. Čau.